Ahoj, ahoj, piráti a pirátky. Mám tady pro vás zase pár radů, tipů, triků, nějaký novinky. Pojďme se na to společně podívat, co pak nám tady přinesli ve hře Terror of Sea nového. V první řadě bych mohl říct, že tady máme novou bonusovou mapu, Gold Map. Pokud budete střílet s lodí, jako mám já, tak čas průměrný je kolem 30 minut. Je to docela záhul, ale dá se to, protože, dámy a pánové, přišel kapitán systém. Úplně perfektní, parádní věc, nemusíte se zdržovat na bonusových mapách. Máme tady dva druhy kapitánů. Máme obyčejného, kterýho si můžete koupit normálně v obchodě. A stojí 26 perel, nebo 28, myslím, teď tam mám slevu z ostrovu. Takže za 28 perel máte na týden kapitána. A potom tady máme prémiového kapitána, který stojí asi 20 euro, myslím, na měsíc, což je taková docela zanedbatelná částka a udělá to hodně práce. Kapitáni se ruší teda cenou, plus prémiový kapitán má 150 životů základu. Životy se vám resetují každý den v 1 hodinu ráno. Takže můžete vyčerpat denně vlastně 250 životů dohromady. Obyčejný kapitán za perly má 100 životů. Pro příklad, když si podíváte, tak třeba ta Gold bonus mapa sebere mu 20 životů a bude se dělat 30 minut. No, to je jedna věc, tady máte odměny, které z toho můžete dostat a garantovaný odměny, které z toho dostanete. Když si tam nakliknete třeba další mapu, tak tady Wild Nature Map, mapa divoké přírody, tak tam se bude 18 života, Ghost mapa 15, ledová mapa 12 a zimní 10. Takže můžete to různě kombinovat. Já teďka aktuálně si jíždím tady ty Wild Nature mapy, aby se mi trošku udělal víc buffu na HPčka na damage. Takže za mě úplně tohle perfektní, nemusím se o to starat, za 25 minut hotovo, znovu to otevřu, vyberu a je to doma. Tak, co nám tady dalšího přibylo? S bonusovou mapou nám tady přibyl Amulet of Life. Možná to znáte i z jiných her, ale přidávám to na jedno kliknutí, prostě 15 000 života navíc. Super věc, boje jsou hnedka zajímavější, má to docela dlouhý cooldown, takže to vlastně nemůžete používat furt. A je to poměrně drahý, takže se to taky nevyplatí používat úplně furt. Jak pro koho teda? Stojí to 42 500 krystalů a není to úplně nejlevnější, takže zvažte, kdy to použít a nejen tak přijměte jako vyhozený krystaly. Tak, jako další věc, co nám tady přibyla, tak je Storm Circle a neboli teleport. Takže od teďka se můžete teleportovat, jinak ty Storm Tank dostáváte právě z Gold bonusové mapy jako jednu z odměn. A já když se chci teleportovat, tak můžu z bezpečných přístavů na bezpečného přístavu, můžu kamkoliv, v kterých tady těch 3. A vypadá to zhruba takhle. 12 vteřin nebo 15 vteřin to vlastně teleportuje. Teď se teda teleportovat nebudu, ale takhle funguje bez cooldownu, myslím. Má to nějaký miniaturní cooldown, takže úplně super. Tak, a jsem tady po menší pauzičce, mezi tím mě tady dojeli kapitáni a můžeme se rovnou podívat, jak to funguje. Tady si vyzvednu odměny, tady vidím, co jsem dostal, zlato, krystaly, body zkušenosti, elitní body a 5x rukojeť zkázy. Uvidíme, co nám přinese za tuhle mapu. Klasika a 7 dní obrněný trup. No paráda, tak to tam rovnou pošleme znova. Tak, a můžu čekat dalších 25 minut, až se to dodělá. Takže to by bylo asi tak všechno k aktuálnímu kapitán systému. Uvidíme, co nás čeká dál. Už pomalu i vyhlížíme elitní levely nový, protože 24 už máme. Už by mohla být 27, elitní body si myslím, že na to máme dost, tak doufejme, že to přijde brzy. Tak jo, mějte se fajn, piráti, a vidíme se u dalšího videa.